telefonní číslo a k čemu je potřebujeme, má je v mobilu. Takže všechny zapomenou. Zapomeň! Potřebuji na ostrov přátelství. 4 roky se učila hrát na piano. Jo, vypadá to zašle. Víš co, nechej tu ovčáky a tichou noc, zbytku se zbav. Jste... Američtí prezidenti, co myslíš? Nechat Washingtona, Lincolna a toho Černocha. Zapomeň! Hej, na těch vzpomínkách není nic špatného, proč je vyhazujete? A k čemu asi jsou jména všech chvílích princezen? No, jsou to zásadní informace, třpitělka, medulázka, spravedlná... Zapomeň! Hej, vraťte je zpět! Pozdě, z propasti zapomnění se už nic nevrátí. Jo, hele, to je naše práce, jasný. Když Riley nějakou vzpomínku nepoužívá, vybledne. Vybledne? No jo, stává se to. Jo, ale ne této. Tahle ta nevybledne nikdy. Písnička z reklamy na žvíkačky. Jo, občas jí ze srandy pošleme do velitelství. A pak hraje Riley v hlavě pořád do kolečka, třeba milionkrát. Koukneme se znovu. Chtějí jen já vím, tu písničku všichni známe, jo, je chytlá. Hele, co myslíte, mám to udělat? Jo. Tak jo, šutavský. Cože, zase tohle? Počkejte, znáte cestu na ostrov přátelství?